Takže čus, já tě vítám u dalšího videa a v dnešním videu to tady bude z Lipavských stezek. Lipavské stezky jsou vlastně tady kousek od Rychlebských stezek, vlastně Lipavské stezky tady stavěli úplně stejní builderi jako Rychlebské stezky, bohužel teď už to nemají na starosti a má to tady na starosti vlastně Helios a Toč. Teď jsme zrovna na trailech, který má na starosti tady hotel Toč a na louce, který vám hned ukážu, tak to má na starosti vlastně hotel Helios. Chtěl jsem vlastně tady oba ty druhý stezek i na té louce a i tady v tom lese. Musím říct, že v tom lese mě to asi trochu víc baví, ale myslím si, že i na té louce jsou ty traily dobrý a určitě tam zajďte. U Heliosu vlastně máte dva modrý a jeden černý, modrý. Tady na trailech u hotelu Toč vlastně máte dva červený, víc trailů tu vlastně není, protože na luce máte tři a tady máte vlastně dva, jo, takže myslím si, že to je dostačující. Myslím si, že když to tady budete mít po cestě, tak je to dobrý takhle na rozehrátí, ale když vlastně tady pojedete na dovolenou stejně jako my, tak je lepší prostě zajet na ty rychlebské stezky a tam si to prostě užijete, ozvláště kteří už trochu umí jezdit vlastně a tady si aspoň protrénujete klopenky, boule a tak.
Takže ok, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, tady z Lipavských stezek. Ten, kdo neviděl předešlý video z Rychlebských stezek, tak budu rád, když kouknete. No a já se budu těšit dalšího videa. Čus.